Je čas si dojít na lidský svět prohříží. Však nebojte se, i s váma s někým se určitě brzo potkám. Ostrovek zase moje naše. Tady se nám to rozpadá. Komorná, nechte to spravit. A tu jdu. Maminko, tatínku, zrušte dnešní ples. A to proč, dcero? A nechci vyvlačení. Nechci se ještě vdávat. Vždyť jsem příliš mladá. Už jsem se zval prince, kteří se zjíždějí z dalekých krajů, z dalekých zemí. Dlouhou cestu váží jen proto, aby se mohli ucházet o tvou ruku. Dnešní ples prostě už nejde odvolat. Dnes v noci si vybereš svého budoucího manžela a našemu království nového vládce. Hele, nespravedlivé. Je. Ta nejposlednější děvečka v království si může vybrat za muže, kdy chce, koho chce. Jenom já si musím cít někoho, koho jsem v životě neviděla. Když bude nějaký pošklivý. I kdyby měl nosem oskobu, živé nohy, na zádech, já nevím, hrb. A nebo! Dal jsem své královské slovo. Královské slovo, jak jistě víš, nebo jak bys alespoň měla vědět, je zákon. Vaše veličenstva, dovolte mi, abych představil prince, kteří se dnes před ukázat své prince. Nech vstoupí, Herole. Jako první se od naší jasné princezny uchází princ Krasoň ze Zlatého království. Princ Krasoň přichází. Buď zdrav, králi. Buď zdrav, králi. Buď zdrava, princezno Julinko. Jsem princ Krasoň ze Zlatého království. Jsem nejbohatší a nejkrásnější v celém šírém kraji. Můj palác je z lidího zlata. A lid v mém království je krásný a vznešený jako já. Ale králi krátí. Jsem příliš dlouho sám a chtěl bych založit rodinu. Proto jsem se rozhodl požádat princezu Julinku o ručku. Líbezná řeč, princi Krasoni. Buď vítán na našem královském dvoře. Přijmi naše pohostinství a odpočiň si, jistě máš za sebou dalekou a namáhavou cestu, jak vidím. No báře, králi, dalekou a namáhavou, oni moji nožičky. Rád spočím. Hostinský pokoj je ti k dispozici. Vaše veličenstvo, zaskočil Mikuláše, dovol, aby přivítal i druhého prince. Prince Drsoně, z Železného království. Nechť vstoupí, Herolde. Princ Drson z Železného království nyní přichází. Vaše výsosti, mé jméno je princ Drson. Pocházím ze země, kde bojí jediným chlebem. Je mi to kokrhání kohoutů, vás provází řez bitev a nářek rolníků. Naši muži jsou nejúdatnější a nejsilnější. Mají meče ostré a rychlé a z těchto mužů pocházím i já. Vaše veličenstvo, není na světě princ, který by byl strašnější než já. To bez osporu. Dejte mi vaši princezu za ženu a nikdy
nahoře. Princi Krasomír, nerušte. Odpočin si. Jistě i ty máš za sebou namáhavou a dlouhou cestu. Jistě, děkuji. Plechovčička. Jak by to ještě někde víti jednoho prince, tam. Jeden smrdí Prince. voňavku. Jaroslava Schudenic. Vstoupí. Tratil brnění. Trban. Vaše veličenstvo, jsem princ Jaroslav a pochází z Studenic. Nemám zlato, ani drahé kameny a ani neodkrývám vítězný v kolbištích nebo zvláštních polích. Ale mohu vám slíbit, že budu vaši dceru milovat dřevou a upřímnou láskou po celý svůj život. Dělám vše, co mě naučí o jí a budu se snažit, aby život svou přinášel jen samou radost a štěstí. Krásný řeči. Vítej i ty, princi Jaroslave, u našeho dvora, přijmi naše pohostinství a pro začátek si odpočiň po své daleké namáhavé cestě. Urození pánové, naše princezna sama si z vás zvolí svého budoucího chotě a naší zemi nového krále. No jistě mě, můj král. To se teprve... Ještě nějaký... Já si ani nevzpomínám, že bychom někdy vůbec věděli. Já jsem taky nápadný. A to jsou mě novinky. Královna mě moc dobře zná. Přišel jsem si pro to, co mi patří. Udělalo 18 let, královno je čas. Naše dcera? Naše dcera! Vezmi si špek. Ale pokoráte, když si chtěla, že se mi nikdy nevracej. Ale královno, já jsem nechtěl žádný špek. Ale klenot, který je tvému srdci nejcennější. Tvou dceru! Ne, nikdy! Svou dceru ty nikdy nedám, slyšíš? Nikdy. Dohoda je dohoda. Podvedl mě! Princové, zapřísahám vás! Ochraňte naše království před tím tady podvodníkem, pekelníkem! Podívej, Jaroslav. Mamko, jedeš. Ale králi, Prosím? no co pak se sluší, abych já, princ Krason, nejbohatší, nejkrásnější v celém šířem kraji, bojoval s tak ošklivou, obludou snad ze samého pekla. Jistě, chceš se ženit? Chceš se ženit? Chci se ženit. Mám nápad, králi, mám nápad. Máš krásný nápad. Princ Krson má svaly, má zbraně, má plnění, on bude bojovat. Tak si udělám přísahu. A jsem taky. Jo, vaše veličenstvo. Ano. Samozřejmě rád pomůžu tvým mečem. Ukaž na koho budeš chtít. Ano. Třeba tohleto. Ale ne do přelíznu. Roztrhnu. Píchnu a padneme na zem. Dobře, v tom případě ukazuji. Tam. Tam to. Ano, máte babuši. To ne. No to jo. Teda, Chceš se ženit? no to chci. No prosím. Ale jak jsem řekl, nechte mne úplně při chvíle. Jo, A páni. doporučovám bych chtěl jinak. králi, zdržujete to. Tady bych poslal to. No, prosím. Ale bych snad mohl dovolit, aby se princezna Julika dostala do moci. Nemohu. Tak jo, ne. Nikdy. Já jsem ochotný se s tebou vyšít. A princeznu Juliku. Ale človíčku, se mnou se chceš měřit. Jo. S takovýmto párákem na mě. Ukaž, co umíš. To pálí. Neustupuj. Julinko, Jaroslav, králi. Takhle zachraňuješ můj. Moje královno, děkuji vám.
díky svému bohatství a díky své kráse jistě Julinku najdu. Ale králi, zlato, krása, to nepomůže. Takhle na něj vyběhne do pič a neuteče. Tím mečem tady tou překážku odstraní a vaši peníze zachrání. Tak to stejně jako před chvílí, viď? To byla výjimka. Jo, to byla výjimka. A díky výjimko. No, já s nimi půjdu. Doufám, že láska vaší dceři pomůže na jakou správnou cestu. Láska. Dobrá. Jděte tedy všichni tři. Ale ještě než opustíte náš zámek, zastavte se za naším rádcem. Ten vám dá na cestu vše potřebné. Nejlepší koně z našich stájí, peněz, co jen si budete na cestu přát. Ale tak mám, no. Dobře, takže ani nebudu. A každou věc, na kterou jen pomyslíte, že by vám mohla být prospěšná po cestě, i hned a bezodkladně obdržíte. Zachraňte naši dceru. A ten, kdo ji živou a zdravou přivede, jistě získá její ruku a tento trůn. Jistě. Až pak. Tak ještě ne. No, princové, jdeme za rátem.